Ahoj, já jsem Marek, tohle je můj brácha Tomáš a společně pro vás vaříme pivo v našem mini pivovaru Dubňák. Tož se stavte okoštovat. Jsme mladý a relativně malý pivovárek v srdci Slovácka, uprostřed jiné oblasti. Vaříme piva jak spodně, tak svrchně kvašená. Naším základním pivem a vlajkovou lodí je Ležák D12, který si můžete dát buď to čepovaný u nás v restauraci, anebo je teda v lahvové podobě prodáváme i s sebou či prostřednictvím pivotek na Moravě. Chtěl bych vás tímto pozvat k nám do Dubňan, do kraje vína, ale také mini pivovarů prostřed moravského Slovácka.